Násobení a dělení záporných čísel. To je jednodušší než čítání a odčítání. Tady stačí si pamatovat takové základní pravidlo, že když násobíme jedno záporné číslo a jedno kladné číslo. Vynásobíme ty číslice, 3x2, to je 6. A protože tam bylo jedno minus, vychází to záporně. Tím pádem, když budu nosit třeba 5 x minus 3, tak zase jedno je kladné, jedno je záporné, vynásobím 5 x 3, to je 15, bylo jedno minus, nechávám minus. Ale kdybych násobila dvě záporná čísla, minus 4 krát Minus 6, vynásobím 6 x 4, 24, a tentokrát mi to vyjde plus, protože ty dvě dva minusy mi dají nakonec po násobení kladné číslo. Kdo si to nedokáže zapamatovat, stačí, když bude vědět, že ty dva minusy se nám jakoby složí na plusko. Udělení to funguje úplně stejně, takže když mám třeba 30 kladné číslo, dělím zápornou šestkou. Tak mi vyjde minus 5. Měla jsem jedno minus, minus zůstává. Když budu dělit třeba dvac, minus 25 děleno minus 5, vyjde mi kladná pětka, protože ty dva minusy se mi složí na plus. A když budu dělit třeba minus 12, dvojkou, vyjde mi záporná šestka, protože bylo jedno mínus. Úplně jednoduchoučky. Když je víc těch čísel, které chceme třeba vynásobit, když budeme mít třeba mínus 2 krát mínus 3 krát 2 krát mínus 5, a může jich tam být spousta, tak, stačí si pamatovat pravidlo lichého a sudého počtu minusu. Když tady mám lichý počet těch záporných čísel, výsledek vyjde minus. A je to proto, že tady to minus a tohle minus, ty dvě, se mi složí na plus, ty už tam teda nebudou, a pak mi tady zůstane jedno, které se už nemá s čím složit, proto to vyjde záporně. Tak a jenom to vynásobíme. 2 x 3 je 6, krát 2 je 12, krát 5 je 60, takže výsledek je minus 60. Ale kdybych násobila minus 2, krát minus 3, krát minus 2, krát minus 5, tak. Tyhle dva minusy se mi složí na plus, tyhle dva minusy se mi složí na plus. Výsledek je teda kladná šedesátka. Protože tam mám sudý počet záporných čísel, vychází to kladně. Udělení to pak funguje stejně.